Za devatero řekami a za devatero horami byly dvě království, kde na lučinách šuměl potůček, kde každý ptáček byl slyšet, jak zpívá svoji dlouhou píseň. Vysedlá se ovce, krávy a ostatní zvěř. Co ona sladký, ticho. 20. levo. Za devatero řekami a devatero horami byla dvě království, kde na lučinách šuměl potůček, kde každý ptáček byl slyšet, jak si zpívá svou dlouhou píseň. V těchto zemích nepanoval mír, ale nekonečná nenávist a krve se tu prolévalo natolik, že i květiny kvetly v odstínech rudé. Nikdo nechápal, nač tento zbytečný spor. První království se pyšnilo svou veselou náladou. Libovalo si v barevných hlasech, jež sluníčku zpívali k jeho každodennímu potěšení. Po hradním nádvoří se procházel král, stahaný nekonečnou a vleklou válkou. Jeho věrní dvořané mu však přísahali věrnost v čase dobrém i zlém. A nebýt jich, království by dávno podlehlo útlaku svých sousedů. A co ukradli tentokrát? Knihu. Knihu? Pane králi, to už hraničí se vším. Musíme zakročit. Ale existují přece i jiná řešení. Jenže všechna vyjednávání selhala. Ale nemáme jinou možnost. Ale máme. Nemáme. Máme. Nemáme. Máme. Nemáme. Dost! Pošlete pro vojska. Druhá země jako by byla zrcadlovým odrazem té první. Barev zde příliš mnoho nebylo a život těchto lidí se blížil k životu zvířat. Tomuto kmenu vládla mladá dívka. A jelikož její vláda byla spravedlivá, její poddaní ji milovali a šli by za ní kamkoliv. Mise dopadla úspěšně, má paní. Myslím si, že to je dostatečná záminka pro boj, má paní. Na nedaleké louce se procházela všemi známá a všemi milovaná dívenka Alenka. Její zlatavé vlásky se kolevaly v lehkém vánku a modré oči zářily jako dva diamanty, už na stovky metrů. Jako vždy ji doprovázel její věrný přítel Haf. Alenko, tobě se jednou ta zvědavost nevyplatí. Strkáš svůj nosánek na místa, kde by se mu mohlo něco stát, víš?
Hafe můj, neboj se o mě. Zvědavost ještě nikomu neublížila. Mám o tebe starost. Svět kolem je zlý a... Je, Hafíku, louka! Stav! Kdo tam? Alenka. Jaká Alenka? Malá Alenka. To nám spadl kámen ze srdce. Kam jdete? Jdeme zničit ty darebáky z druhého království. A můžu jít s váma? Bylo by to nebezpečné, ale nechat tě tady nemůžeme. Tak pojď. Pochodem, vchod. Alenko, to není dobrý nápad. Bude se tam bojovat a neboj, Hafe, nic se nám nestane. Ať paní pevnosti vyjde ven a můžeme na ní vykonat spravedlnost. Čemu vděčíme za vaši návštěvu, králi Kryso? Nechte si těch řečí. Jsme tu, abychom vás jednou provždy vyhladili. Na našem území si klást podmínky nebudete. Pojď, Hafíku, prosláneme se tady kolem. To není moudré. Určitě nás uvidí a potrestají nás. Hafíku, ty jsi strašpitel. No jo, kniha. Hafíku, já už jsem dlouho žádnou nečetla. Přečtem si ji. Tak jo. Čaroděj vám pobláznil hlavy. Co si to vymýšlíš, holko bláznivá? Nic si nevymýšlím, přečetla jsem to v téhle knize. To je kniha z našeho archivu. Podej mi ji, holčičko. Černoběžník je jedna prašivá. Jen pojďte blíž, smrtelníci. Už dlouho jsem na vás čekal. Vídal jsem tento okamžik ve svých snech snad milionkrát. Přicházíte svrhnout mou moc a vzít si zpět své vzpomínky. Ale ty již nebudou. Neexistují. Odejděte a zapomeňte. Tu knihu si pro jistotu vezmu. Jen se na sebe podívejte. Jak jste ubozí? No jasně, že jsme ubozí. Vedle těhle těch. To odvoláš. Neodvolám. Odvoláš. Neodvolám. Nekřičte na sebe. Teď o tom právě jde.
Mějte se rádi a smějte se. Ale co ta naše historie? To je v té knize. Četla jsem ji, budu vám ji vyprávět. Hof. Jo! Jo! Tak pojďte, to bude skvělý. Jasně. Jo! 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 Ne, nenáviďte se, pobíjte se, nařizuji vám to. Pojďme domů do našeho nového společného sídla. Jo. Ne. Alenka s Hafem vypověděli celý obsah knihy do těch nejmenších detailů. Obě království pochopila, jak je důležité poznat svého nepřítele. Nu, a pokud neumřeli, tak tam žijí v přátelství dodnes. Vyhnali černokněžníka, nastal mír a to je konec. Dáme další? Jo!